Dneska jsem si pro vás připravil strašně moc dobrý video, ale nejdřív vám musím povědět to, že dneska je Valentín a hodně lidí dneska truhlí samo doma, že nemá kdo obdařit kytičkou, že jsou prostě sami. Tak já jsem si říkal, že jsem si pro vás tady připravil kytičku, protože jste moje zlatíčka, mám vás rád, miluju vás. Dělám to tady všechno pro vás, tohleto všechno. Vůbec jsem jim vše natáčel, mi neukradl v obýváku. A tohle to bylo pro kytičku všechno, mám vás rád, dělám to pro vás. A každopádně teďka jsem nahrál kompeťáček s mistrem Ř, a.k.a. Kromexem, zároveň Pájou. A tohleto video spíš bude takový spíš fun než prostě skill. Takže doufám, že se vám video bude líbit. Nezapomeňte dneska odkliknout šejka, protože dneska je valentýnský mazlíček v ohni na vodoostrově, tuším. Nebudu zdržovat, doufám, že prostě se vám líbí grafika kanálu, nový intro, outro, cokoliv, prostě co jsem dělal teďka přes týden. Nehrál jsem to CSko týden, takže to vidíte moc dobře, že jsem špatný. Nebudu zdržovat, Random XD 8 je tady! Hej, dobře, že mě tady vypění pivo, já ho musím vypít. Kurva! Ale to pivo si prostě nedá říct, ono to furt teče. Ono to je plechovka, kámo, a ta pina z toho furt leze ven. Já prostě pij, dokud můžeš. Dobře, jdu na to. Tak doufám, že už to nebude penit. Where we go? My friends. Narodně. Come on. Okay, nice. Come on. Chápu, že skupuju kalacha, ty vole. Já si vezmu tady svůj no-skoupující skoupu, ty vole. Vlastně jsem teďka řekl no-skoupující skoupu. Ne. Hovne, pojď sem. Hovne. Hovne. Hovne, pojď sem. Underpalos. Mrtvej? Under? Není. Furt tam je. Netuším. Furt tam je. Still under. Já jsem still šokazil. To pr... Tak, under. Pájo! Konektor spryknul, buď. Je tam, na shortu. Short. Nevím. Dobrý. To jsem si chtěl jenom hodit smoke. Mě zajímá, co ty ustříháš. Nevím. Jedno kombatu toho moc nebude. Když se poštěstí přiletí do okna, je? Pozdě. Push ramp. Don't buy, push ramp. Ten dostane děr. Dobré. Safe jak hovada, ty vole. Safe. Jde tak svině. Ne. To se říká taktický útěk, kamaráde. Na. Jsi až prdel? Ninja. Hele, těžká taktika takzvaně. Je, skáču. Pojď, ještě jsou tam oba, Tu low. Bomb u vás. Těžká taktika, vole, vyšla. Nazdar. Kde na Pepa, jo? Ne, mě... Děláš si prdel? Okay.
Zdár. Casting. Dobrý den, slečno. Jak jste k nám zavítala? Nějaký inzerát, nebo... Proč jste nás našla? Tak se tedy lehněte. Odhalte se nám. Nice. Pěkně. Ty král, to byla hra zase tohle. To jsem byl. Rozstřelovač. Potahal jsem. Dobrý. Dobrý, mega pěkný, dobrý. Dalo se.